Ahoj, zdravím vás u dnešního videa, je to představení hry Přehrada. Je to první video ze série, vidět můžete ještě představení Rozšíření, projekt Leewater a Dojmy z hraní. Dnes jsme tu, nebo respektive teď jsme tu kvůli tomu, aby jsme si hru jako takovou představili. Základní koncept hry je velice jednoduchý. Hráči představují továrníky, kteří se účastní budování kaskády přehrad na vodních tocích, aby produkovali z vody elektřinu, za což potom budou na konci hry a na konci každého kola skórovat bodíky. Hra je worker placement a v tomhle ohledu je velice jednoduchá a nenabízí žádná malá pravidla. Všechno je jasný a pak, když chápete ikonografii, tak se ve hře rychle rozkoukáte. Jako hlavní surovinou ve hře je voda, která se hromadí v horských pramenech a pak protéká celou mapou přes jednotlivé přehrady až dolů, kde tvoří řeku a odtéká pryč a už dál zpracovaná být na elektřinu nemůže. Hráči budou z jednotlivých přehrad pomocí turbín přes svoje elektrárny čerpat do jiných přehrad. Díky tomu vytvoří dostatek energie na to, aby mohli produkovat elektřinu a za tu elektřinu potom se posouvají na té horní stupnici, která nabízí nějaké bodování. Teď je to všechno zakryté, protože hra je dohraná, ale zkrátka tady jsou bodíky, které vždycky přenáší jednotlivé kolo za základ přehrady, za každé patra, za turbíny, za splněné kontrakty anebo za elektrárny na konci toho kola. Kol se hraje vždycky tedy 5. Každý hráč má svoji sadu workerů, každý hráč má stejně, o žádné během hry nepřicházíte, ani vám žádné nepřibývají a umístíte na všechny tyhle ty možné akce, případně na své akce na deskách hráčů. Každý hráč má svého, řekněme, výkonného ředitele, ten nastavuje nějak ten začátek té hry a poskytuje vám zdroje, míchačky, potom ty hloubící roboty a potom peníze. Pak potom tohleto pohyblivé stavební kolo, které se posouvá vždy, když se staví a potom se dá posouvat i přes tu akci, která je tady, díky čemuž můžete budovat i svoje budovy, které tu máte a jejich jednotlivé části. Jakmile tu budovu začnete stavět, tak ji přemístíte na plán a dokud se to kolo nedotočí zase zpátky, tak vy nemůžete jednak tu akci dělat znovu a jinak se vám nevrátí ty zdroje, které jste do toho investovali. Což je velice důležité, naučit se s tím pracovat, ale je zase super, že když něco buduju, tak to buduji i hned a ty zdroje se mi vrátí až potom, takže to můžu využívat rovnou. Kontrakty je věc úkolů, která se plní při produkci, když ta voda protéká přes jednotlivé ty turbíny, skrz tu elektrárnu do té další přehrady a vyprodukuje určitý počet té elektrické energie, tak já můžu utratit, respektive splnit ten kontrakt, to znamená, že ho otočím lícem dolů, zaskoruju to, co je v té pravé části a jede se dál. Každý hráč má ještě svůj národ a ten národ poskytuje nějaké schopnosti, jak je vidět na přehledové kartě toho národu. Případně na dalších bodech můžete vidět strukturu toho tahu, která je skutečně velice jednoduchá. Takže hra je pro jednoho až 4 hráče, zhruba na 120 minut hraní. Přičemž my jsme hráli ve dvou, zabralo nám to hodinu a 20 minut připomenutí pravidel, což bylo vážně rychlý. A nabízí spoustu možností a variability, jak se dá ta hra připravit pro to hraní, ale hodně proměnných, kterou nabízí vysoká interakce hráčů, ať už v zabírání jednotlivých důležitých míst na akcích, které jsou produkce, přidání vody, posouvání toho budovatelského kola, kupování dalších strojů, získávání dalších kontraktů nebo v rámci práce s tou vodou, protože to je to hlavní gro té hry. Tady se bude potkávat největší zájem těch hráčů o tom, kam která voda se přesune přes kčí turbínu do další kaskády přehrad a tam ji můžu využít, případně mi ji třeba někdo ukradne. Snažte se to vymyslet tak, abyste nenahrávali ostatním a naopak co nejvíc ostatní pošuli v tom, kdy sděláte tu jejich vodu. Možná si dále chce říct, že je to takový menší control area styl hry a je to strašně super. Takže to je představení hry Přehrada,
která vychází s jedním velkým a s jedním malým rozšířením, na které se můžete podívat v dalším videu a taky si můžete pustit Dojmy z hraní, kde jsme hráli s Michalem Pejchlem, protože Michal byl tu jako host a je obrovský odborník, si myslím, na tuto hru, který ho já znám, proto jsem ho pozval a taky má hrát hrozně eura. Děkuji, že jste se dívali, hrajte hry a mějte se hezky. Ahoj!